Dobrý den. Tak jaké jsou moje únorové starosti? Jsme v Táboře, takže nemohou býti ani jiné, než převážně dopravní. Já bych začal tady takovým malým obrázkem. Toto je silnice stará od Prahy na Budějovice, toto je dálnice D3, tady směr od Písku, směr na Pelhřimov a na Vožici, který není propojen s dálnicí D3. A my se dlouhodobě bavíme o tom nespoplatnění dálnice D3 a také se bavíme o takzvané přeložce 2/137, což je tato čárkovaná čára a znamená v podstatě propojení od Chýnovské ulice, od hasičárny, řekněme, na Vožickou ulici a následně na silnici od Písku a tím pádem je na dálnici. To, co je důležité a to, co chci říct, je to, že jsem dostal v pátek dopis od pana ministra dopravy, pana inženýra Dana Ťoka. On reaguje vlastně na dopis, který už odešel před nějakými týdny, kde jsme jej žádali o zvážení nespoplatnění tohoto úseku dálnice D3. On říká v tom dopise, že tento návrh považuje za nesystémový a že ho musí odmítnout, stejně tak jako vyjmutí tohoto úseku ze seznamu zpoplatněných pozemních komunikací. Nicméně, co je nadějné a co je v závěru tohoto dopisu, že pan ministr tady uvádí, že vítám vaši iniciativu při podpoře výstavby přeložky silnice 2/137, to je ta čárkovaná čára, o které jsem mluvil, která je i dle mého názoru systémovým řešením pro dopravu na území města Tábora. A co je zásadní, proto také nechám z hlediska finančních i praktických dopadů prověřit možnost ponechat předmětný úsek dálnice D3 bez povinnosti úhrady časového poplatku, a to do doby dostavby této přeložky. My o dostavbě této přeložky nyní jednáme s Jihočeským krajem, ten by se měl stát investorem, taková je i předběžná dohoda a znamenalo by to, že pokud by nebyla dokončena ta přeložka, tak by nebyla zatím zpoplatněna dálnice D3. Doufejme, že tento kompromis by mohl být dobrý pro obě strany, čili pro město Tábor i pro stát. Rád bych se také krátce zmínil o Křižíkově náměstí. Já myslím, že jste zaznamenali, že jsou na stole některé stavební úpravy, které by měly posloužit lepšímu dopravnímu režimu na takzvaném Křižíkáči. Není to prosím žádná revoluční změna, nemůžeme si dovolit tam investovat nějaké další velké peníze, ale jsou to 3 drobnější úpravy. My nyní připravujeme jejich prezentaci na webových stránkách města a také k tomu bude veřejná diskuze. Takže pokud budete mít zájem, podívejte se na to a můžete se k tomu také vyjádřit. My pak následně i vaše připomínky budeme nějakým způsobem sumarizovat a předložíme vše ke konečnému rozhodnutí zastupitelstvu města. Zabývali jsme se i vratkou případné dotace. Tady jenom chci zareagovat na ty určité fámy, že město Tábor bude vracet nějaké miliony. Nebude, ten zatímní odhad se pohybuje někde kolem 120 000 korun s tím, že jsme inkasovali 8 milionovou dotaci. No a když jsme na Křižíkově náměstí, máme tam ještě jednu starost, ale to už bych nyní přenechal své kolegyni, paní místostarostce Kateřině Bláhové. Já teď stojím u jednoho místa, které mě asi nejvíc trápí. Ohledně kácení stromů jsem na Křižíkově náměstí u torza převislého jasanu. Když se na něj podíváte, bohužel už je v takovém stavu, že tady nemůže zůstat i nadále. A nechali jsme si udělat posudek od dendrologa, který zjistil, že zdravotní stav toho stromu je opravdu velmi kritický a hrozí tady nebezpečí toho, že by buď mohl celý strom a nebo jeho část spadnout na přilehlé chodníky a nebo silnici, a protože je to samozřejmě velmi frekventované místo,
Netroufáme si nechat to v tomto stavu a rozhodli jsme se byť velmi rychle ten strom pokácet. A protože samozřejmě vnímáme, že toto místo je hodně exponované a máme ho všichni rádi, tak jsme se dohodli, že to uděláme tak, že jeden den převislý jasan pokácíme, hned následující den vysadíme nový strom, bude to tentokrát habr. To, že tady bude stát do budoucna habr, určilo jednak odbor životního prostředí ve správním řízení a jednak to bylo posvěceno památkáři s ohledem na to, aby tady vydržel, protože to místo je exponované nejenom dopravně, ale samozřejmě i exhalacemi a ostatními věcmi. Takže v průběhu března můžete očekávat akci, kdy se bude kácet jasan a hned následně tady bude vysazen nový, relativně velký habr a doufám, že nás bude všechny těšit dlouhá léta. Také se setrvale zabývám problematikou Budějovické ulice. Trochu jsem znepokojen tím, jak v poslední době se v médiích poměrně radikálně vyjadřují k tomu někteří politici ve vztahu k Jihočeskému kraji, jako kdybychom s Jihočeským krajem bojovali. Já musím říct, že já rozhodně s Jihočeským krajem nebojuji, a troufám si říci, že i z jeho strany se jedná o spolupráci a kdy právě v návaznosti na některé jiné investice v oblasti Tábora a jeho nejbližšího okolí zvažujeme, co je důležitější, co může počkat, a také se zabýváme samozřejmě časovou posloupností případné realizace a financování Budějovické ulice. V nejbližší době budeme seznámeni s tím, co se odehrává pod zemí. Budeme tam mít velmi podrobný kamerový průzkum, zejména co se týče kanalizace, a také budeme umět zvážit jednotlivé investice, případně určité zlevnění té akce v případě, že Jihočeský kraj by investoval jiné priority dopravní v Táboře a hledal by úspory na Budějovické ulici. Rád bych vás na závěr upozornil na takovou jednu perličku. Ta je na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Poblíž sochy vojáka najdete takovou skleněnou vitrínu, která vypadá jako malá knihovnička. Je to malá knihovnička. Je to opravdu malá knihovnička, budou v ní knihy, je to věc, která už je odzkoušená i v jiných místech České republiky. A vtip spočívá v tom, že nejprve ve spolupráci s Táborskou městskou knihovnou tam bude vloženo několik knih, které si mohou lidé vypůjčit a zase je tam vrátit, případně tam donést i nějaké své vlastní knihy, které nebudou potřebovat. Takže je to taková spolupráce s veřejností a zpříjemnění toho ducha, toho prostoru a poukázání i na to, že vlastně v blízkosti náměstí je městská knihovna. Oficiální zahájení, naplnění knihovničky knihami proběhne 6. března v pátek.